Pepelníkov, Eva Košťálová. Eva Košťálová, vítězka turné Top ženy. Takže jak vidíte, nekuřáci přebírají poháry, kuřáci venku doplňují dávku nikotinu. Takže to je třetí místo. Takže nakonec si pohár za druhé místo přebírá zaslouženě hráčka Dřevěnka Broumov, Pavlína Kosařová. Takže teď máme sestavu kompletní. Třetí místo Liška Komárková, druhá Pavlína Kosařová, uprostřed nejspokojenější Eva Košťálová. A před námi jsou tři nejlepší muži dnešního dne. Dvakrát to budou maséři, jednou to bude neznámý černý sup starý Rokytík. Třetí místo, Eška Masařina z Králové a Saša Mašek. Je to finále a za vítězství hráčky u černý sup starý Rokytík Jiří Mašák. Takže maséři na druhém a třetím místě. Třetí Saša Mašek, druhý Michal Doležal a vítěz. A vyhrá! Ano! Vyhrá! Ano! Na půlce! Ano! Dvojčky. Pekové! Fotím, víš? Hned půjdu do Žině pro to. Pro Kubečková, tady Jirkovičko, Havata, Kasmanátková, tak číslo 5. Kubečková, Jirkovičko, Havata, Kasmanátková, tak číslo 5. Gabriela Čenáková, Hanna Macečková, Jecekánská, Dana Vamberská, tak číslo 9. Čiháková, Macečková, Kánská, Vamberská, tak číslo 9. Zlat Erban, Jirkovičko, Michal Šilbar, Kasmanátková, tak číslo 20. Erban, Jirkovičko, Mariana Vejtrága, Robert Kulic, Martin Petr, Robert Košťál, na číslo 7. Vejtrága, Kulic, Petr Košťál, na číslo 7. Petr Rezeka, Lovuřáko, Marian Kulic, Zdeně Kulca, na číslo 8. Rezeka, Marian Kulic, Kulca, na číslo 8. Ahoj.
No počkej, ale nemá? Já ne, tak ještě hleda. Ne, já jsem to prošla. Štěpaněk Lurin Kořáček, ten číslo 4. Štěpaněk Lurin Kořáček, ten číslo 4. 6. Pardon.